Nazdar nerdi, jsou tady další bubliny a dneska mám pro vás po delší době zase jednu Star Wars knížku a její Trón od Timothy Zahna. Jestli znáte postavu velkoadmirála Tróna, asi záleží, jak moc jste skalní Star Warsáci, jak moc se vrtáte v tom Expanded Univerzu, že on se objevil poprvé už v roce 1991 v knížce Dědic Impéria, což byl první díl Trónovy trilogie, napsali taky Timothy Zahn a je naprosto výborná, pokud jste ji nečetli, tak rozhodně doporučuju. Odehrává se jakoby krátce, nebo prostě nějakou dobu po epizodě 6, kdy se buduje nová republika, impérium je tak nějak jako roztroušený a najednou se zase začíná sjednocovat a začíná představovat zase velkou hrozbu. A to všechno díky jednomu muži, díky geniálnímu strategovi a veliteli Trónovi, který tomu všemu začíná velet a který dokáže jako vždycky předvídat to, co udělá nepřítel o několik jako kroků dopředu. Trón se stal jako extrémně populární a tak když jako Disney koupil Star Warsy a všechno tady tohleto smazalo, tak byla jenom otázka času, než tu postavu zase někde použije. Protože jako je skvěle napsaná, fanoušci ji milují a je prostě výborný záporák. Takže Trón se objevil poprvé v animovaném seriálu Star Wars Rebels, kde byl konečně jako velká hrozba pro všechny ty rebely, ale bohužel tam narážel dost často na to, že to je seriál pro děti a že to dobro tam musí vždycky zvítězit. A teďka jsem si říkal, že by se to mohlo o něco vylepšit, protože nám vyšla tato knížka, je to prequel k Rebelům a poprvé nám tady odhaluje něco z Trónovy minulosti a to, jak se vlastně protloukal tou imperiální hierarchií. Na začátku nacházíme Tróna jako vyhnance na nějaké opuštěné planetě a postupně se vlastně dostává do impéria, stává se důstojníkem, trénuje na akademii a razí si tu cestu tím vlastně žebříčkem až na tu pozici toho velkoadmirála. Trón je takhle jako pořád strašně geniální, pořád strašně dokonalý, vždycky ví, co čekat, vždycky dokáže jako zanalizovat celou situaci, co mu trošku jako podráží nohy, tak je to Chiss, je to prostě nějaká rasa, o které se toho moc neví, má modrou kůži a Imperium je podle všeho jako dost rasistický a nekouká se dobře na ty jiný druhy. A i když je takhle jako geniální vojenský velitel, tak je poměrně společensky a politicky neohrabaný. Jo? Mu je vlastní to, že dojde k nějakému problému, mistrně ho vyřeší a jde dál. Ale nějaký ty zákulisní politický dohody tomu úplně moc nejde. Kromě Tróna tady máme i druhou dějovou linku, která je teda o něco jako kratší a ta se točí kolem Aridny Priceové, kterou taky můžete znát z Rebelů a to je holka, kterou nacházíme, když pracuje jako pobočnice u jednoho senátora a taky si jako razí tu cestu tím společenským žebříčkem, touží po vysokém postavení, ale jde na to úplně jinak. Jo? Ta nemá žádný jako dokonalý schopnosti, má jenom velký ambice a dělá takový ty zákulisní čachry, machry, neváhá někoho bodnout dozad. Je to vlastně takový protiklad toho velkoadmirála. Takhle to zní strašně super. Na Goodreads ta knížka má nějaký hodnocení 4,2, takže jsem se na to strašně těšil, že jo, navíc píše to ten Timothy Zahn, který Tróna vymyslel a musím se přiznat, že mě to spíš trošku zklamalo. Jako rozhodně to není špatný, Zahn to píše dobře, ten Trón je tady vykreslený naprosto mistrovsky, pokud jste si Tróna oblíbili v Rebelech nebo předtím v té jeho trilogii, tak ta postava nestrácí nic na tom svém kouzlu. Je to takový jasně Sherlock ve vesmíru, jo? On moc nechápe ty společenské situace, ale jde si tvrdě za tím svým výsledkem, ať se ocitne kdekoliv, ať proti němu vyrukuje někdo s čímkoliv, tak vždycky ví, co má dělat, vždycky ví, jak se má zachovat, ale to až do takové míry, že to brzo začne být nudný. Jo? Ta knížka má nějakých skoro 400 stránek, prvních 200 se mu to žrál, vždycky mě bavilo, jak tu situaci vyřeší, ale pak to fakt spadá do takového vzorečku, problém, řešení, problém, řešení, problém, řešení. Tím se dostáváme k prvnímu problému, že ta knížka vlastně nemá pořádného záporáka. Jo, je tady jakýsi pirát jménem Noční labuť, který jako jediný dokáže tomu Trónovi pořád unikat, ale protože to všechno sledujeme jenom z té Trónovy perspektivy, tak tady chybí taková ta hra na kočku a na myš. Když bych to třeba srovnal s Dead Notem, kde byly dvě geniální postavy, tak jste vždycky viděli, jak ten plánuje, jak se ty jejich plány skříží, jak ten využije slabinu tam toho a bylo to strašně zábavný sledovat. Tady ten Trón to všechno řeší tak jako dokonale, že
vás to časem omrzí. Druhý problém je, že ta knížka několikrát naráží na to, že ten trón by měl být slabý v té sociální rovině. Čekal bych teda, že se ho spousta senátorů pokusí nějak podrazit, že tam budou tady, že se proti němu budou rozjíždět ty velký zákulisní hry. A nic moc takového se neděje. Jo, ono se to, tam o tom jenom mluví, občas to schytá nějaká postava, která mu pomáhá, ale to jsou fakt jako vedlejší postavy, které si tam mihnou na pár stránkách a nic. Takže tady ta jeho velká slabina je prakticky nevyužitá a ten trón tím příběhem proplouvá na můj vkus strašně dokonale. To trošku to pak jako vykrývá ta druhá linka s tou Priceovou. Tady se musím přiznat, že ta postava mě jako absolutně nezajímala, v Rebelech jako na mě žádný dojem neudělala, ale četla se mnohem líp, protože je stručná, že přece jenom je to knížka o trónovi, takže ta Arinda tam má jakou třeba čtvrtinu toho obsahu a díky tomu je to hrozně svížení a furt se tam něco děje díky tomu, že ona se zapojuje do těch čachrů machrů. Na druhou stranu ale mám pocit, že tu linku s Priceovou tam dali fakt jenom proto, že byla v Rebelech a že ji chtěli trošku víc představit, protože ty dvě dějové linky se moc jako neovlivňují, ty postavy se párkrát na své cestě potkají, občas si třeba vypomůžou, ale tady vzadu se píše, že Arinda Priceová se může stát trónovou mocnou spojenkyní nebo brutálním nepřítelem. Přijde mně, že jako nic moc z toho se tam vlastně neděje. Jediná taková fakt jejich výrazná interakce, kde se řeší něco většího, přichází v závěru té knížky. Mimochodem závěr taky nemá žádný jako veliký finále. Čekal jsem, co tam přijde. A vlastně celý to tempo té knížky je vlastně furt takový jako rovnoměrný. Když se objeví jakýkoliv problém, tak ho Tron okamžitě vyřeší a to je trošku škoda. Takže přemýšlím, jak to zhodnotit a jestli vám Trona doporučit. Jako pokud jste si tu postavu oblíbili z té Tronovy trilogie nebo z Rebelů, chcete o něm vědět víc, tak jo, říkám, ten Tron je výborně napsaný, ale pokud jde o nějaký jako větší příběh, nějakou akčnost, tak jsem u toho tak jako krčil rameny a je to prostě průměrný. Jo, pokud nejste Star Warsáci, tohle to vás bavit určitě nebude. Pokud Trona neznáte, tak nevím, jestli vás to chytne. Záleží, jestli máte rádi takový ten prototyp těch postav a la Sherlock. Kdy přece jenom Sherlock je trošku zábavnější, protože tam šla fakt vidět ta jeho společenská neohrabanost a netaktnost v určitých chvílích. Ten Tron se jako furt udržuje určitý styl a má svého pobočníka, který ty jako problémy dokáže žehlit a korigovat. No. Takže fakt jako má strašně málo slabin na to, že to jsou jeho začátky a že by je to vlastně modrý chlápek, který přijde do Impéria, kde je prostě tuna ambiciozních lidí a začne okamžitě šplhat nahoru. No. Takže to by bylo všechno k Star Wars Tronovi, dejte vědět, jak se vám to líbilo, jestli jste to četli. V druhém díle, který snad vyjde co nejdřív, by měla být týmovka Trona s Darthem Vaderem. A to už si myslím, že by mohlo skvěle fungovat, protože ty postavy jsou jako naprosto protikladný. Takže tam by to mohlo trošku víc jiskřit, ale uvidíme. Já se teda budu těšit zase u dalšího videa a komiksu zdar!